Takže ahoj lidi, já vás tu zdravím až věda, dneska si zahrajeme Bed Wars. Já dlouho nebudu zdržovat a jdeme na první Bed Wars zatím. Takže už jsem teda zpět. A jdeme teda hrát, je to 4-4-4 a jeden tým je na 3. Na 3, no. Tak. A jdeme teda na první, jinak kolem prosince, nebo spíš po Vánocích. Možná bude lepší mikrofon. Nevím si, jestli v podzimu nebo v jakby, prostě na Vánoce nevím si, možná bude nový mikrofon, takže už doufám nebude se to tolik jakoby šumět. Hold, vlastně ten, co mám teďka mikrofon, tak ten už mám díl, tak možná proto to asi funí, že prostě už není tak stabilní, nebo prostě už není tak dobrý, jako vždy. A proto asi i vlastně to šumí. Teda si to aspoň myslím já, protože nevím, co by to jinýho bylo, když to mám, když jsem se podělal na jiný třeba videa z toho vlastně programu, co natačím já, tak vždy. Tak vlastně každý. Jinak pokud byste, jo. Prostě pokud byste chtěli, další díl určitě dejte like. Budu vás pomědět, jestli se vám to líbí. Jinak Bed Wars na mém kanále máte strašně rádi a doufám, že také půjde dál. Tohle už je teda ten třetí díl ze hry. Není to úplně z toho, jsem chtěl ještě říct, že to není úplně ze stejného serveru, jako je. Je to prostě z jiného serveru, je to z Qplay, není to přesně jako z Gay Teamu, nebo jak jsem prostě hrál ten Roy server, tak to takhle není. Teďka na serveru jsem na Qplay, když tak, jestli to asi někdo nemá, klidně můžete napsat, když tak vám to dám buď do vašeho komentáře, nebo nevím. Tak já tady dám teda mu meč, ať si veme. Jo, teďka nějak nepotřebuju a potřebuji 5 goldů. Tak já si dám teda 5 goldů. A uvidíme. O, já jsem si, že to je ta. No dobře, no. Nemáte iron. Má se pokud někdy tohle prostě blíž a dál. Jinak někdo se tam napsal, že mikrofon mám potichu. Je to asi kvůli tomu, že prostě buď jsem dál nebo blíž. Nějak to asi mám blbě nastavený, když tak se pak podívám, proč mi to teda. Mě to dá jako jde normálně jako. Nevím jak vám, ale mě to jde normálně. Mě to nedělá nějaký problém. Jenom to fučení, že tam je no. Ale až budu mít asi lepší mikrofon, tak mě nebudete, možná budete slyšet líp. Plánu teda si vlastně to mikrofon mít. Buď o Vánocích, nebo až v listopadu. Ale někdy budete mít takhle, bude to někdy šumě, někdy ne, asi to bude šumě. Já vás nevím, ale určitě se budu snažit to nějak zlepšit, aby se to tolik prostě nešumělo. Abyste si na to nemuseli pořád stěžovat, že vám to pořád fučí v tom a že to je na nic kvalitní video. Ano, taky myslím, že taky ne, ale aspoň se snažím teda nějak zlepšovat to videa a všechno. Teda nevím, proč mi nejde teda ještě teda stříhat ty videa, nevím proč mi nešlo stříhat videa. Když tak zkusím pak někdy se stříhnout video, protože nikdy, jako mám na to čas, jo, ale jak bych to řekl, nevím, jak bych to teďka řekl, nějak popsal, ale jo. No, teď jsem do něj mlátil, že byste to viděli, ne? Já vůbec nevidím lidi, já fakt teďka mi nenačítá textura. Já je má fire, má fire, fire, fire. Haha,
asi nevidět, že on má ten luk, tak to je na nic, no, když má luk. Ale nevím, proč se mě to tady spavnulo na střeše, ale nevadí, no. Tak ho teda, vemu tady ty nějaké ty věci. No, tady máš nějaké věci, no. Já jsem chtěl jít pro ty irony. Sakra. Počkej, já si jenom něco zvětším, já si jenom zvětším tohleto. Protože, někdy to mám teda míň, protože to mám jakoby na malou plochu, nebo takhle nějak, no. Kde mám vůbec postel? Postel je až nahoře, jo. Tak to bude na nic. Jinak teďka budu vycházet častěji videa. Jak je teda ta sobota, neděle, tak budu vycházet častěji videa. Že o víkendu mám hodně času, takže podle toho, jestli někam nepůjdu, tak... A vlastně... Takže vlastně proto... Toto, ale... Nevím, proč mi teda nejde zničit a ten plot, nebo co to je. Pomoc! Uvám se, že někdy prostě jsem stěkal, jenom někdy zjímám prostě. On nějak v oblibě. A co, pomůžte mi ven. Jdeme na mě kašlete, já tady zemřu. Moc. Pomoc mi. Pomoc mi. Pomoc mi. Tak mi ale pomož, sak... Bloky. Díky. A teďka jdeme na hru. Tady sami teďka jestli nevím, jestli slyšíte. Ale dám prostě sanitka. Teďka jsem vlastně... Asi včera nebo kde jsem vydal... Wall of Tanks. Ne, jestli jsem to řekl špatně, tak sorry. War of Tanks. Jo, War of Tanks, takhle. Tak. Co? Ale dobře. Takže jdem. Ne, proč teda mám... Jo, tady máš nějaké ty bloky. Tak nepotřebuješ, jo. OK. Takže... Tak, jdeme na to. Ach. Měl jsem teda video zítra vydá, ale asi jo. Říkám, možná jo. Možná ne, podle toho, tak jako... Jestli někam nepojedu, nebo takhle, protože... někdy jdu, někdy ne. Někdy jo, někdy zase ne. Jinak z Bedwarsu se vám strašně líbí videa. Za to jsem strašně moc rád. A... Ne. Máme strašně... Díly krát... jo, já jsem si říkat co. Mi tady jenom něco zase přebliklo. Tak jdu teda pro ty goldy, jestli tam jsou teda nějaký, ale... Máme meč, což je výhoda. Ow! Tak mě dosádaj. Že oni už mají ty nejlepší meč a teda... Už je já zničená, jo. Já se podívám. Jo, lidi, to jsem měl... No nic. Tak jo. Jak si školy jsem nějaký unavený. Jinak tyto nemusím psát, že zase, že natáčím hned, jak přijdu domů, ne, to se nenatáče hned, jak přišel domů, jo. Jinak mi došla energie, ale u příštího bude více energie a jdeme na to. Dobrý. Nevím teda, jestli to já bude ještě z War of Tanks, zatím je to 3-1, 3 lajky a 1 dislike, tak nevím, jak to bude dál, jestli chcete další díl. A teda nevím, jak to tady beru, já to dál beru, že prostě 4 lajky a natočím další video, tak už vám to aspoň řeknu. A tam už je 4 lajky pořád.
těch videí, co zbedal se, tak tam jsou taky pořád 4 lajky, což je neuvěřitelně a nevěřte vám. Neuvěřitelně vám děkuju za to, že mě takhle podporujete, nebo ne podporujete, no podporujete a ani mě aspoň dostáváte dál. Jo, a jdeme teda dál. Já teda tady krumpáčos. Tady máme krumpáč. Jinak když tak bude ještě z jakého to bude? Ačkej, co jsem nechtěl vůbec vydat. Ještě ze Skyward Warsu, jo, dneska vyjde video podle toho, podle mý nálady a podle mýho. Já jsem to toho potřeba natočit, protože už to tam dali 4 lajky. A jak když vidím 4 lajky, tak natočím další. A ani ne, den uběhl a už je tolik lajků u toho videa. To jsem neuvěřitelně nevěděl, že se vůbec stane. Ale děkuju vám za to, že jste tam dali těch 4 lajky. Zkusíme nám dát dneska taky 4 lajky u tohle videa. Doufám, já budu v tom doufat a jdeme. Jdeme na žlutý. Zapomněl. To je asi pervos. Pojď. Ne, počkej, mám ta holka. Jo, a jo, pak je tam jedna holka, podle mě. Tam ta Saya. Nevím, kolik bude teda Bedwarsu, asi... Ještě dva, možná. Streamy teďka nějak neplánuju zatím nějak kvůli tomu, že jsou zatím ne, jakoby nějak se mi teďka nějak nechce podařit, proč mi nechce jakoby streamovat a streamovat teďka často nebudu, teďka budu spíš často natáčet spíše videa ty Bed Wars a takhle. A co jsem udělal, co? Jo, dobrý. Uiii. Jo, jinak pokud jste viděli to minulé video, tak jsem říkal, že dám, abyste pak slyšeli hru. Na to se ještě dneska mrknu a pak teda nějak to ještě nějak zkusím nebo nějak to ještě nějak dodělám, ale zatím nějak neplánuju nic jakoby novýho. Tam máte zase pořád stejný. Bed Wars budu vydávat, prostě bych vydával podle vašeho rozhodnutí, bych to dával třeba ne každý den, třeba jenom pár, třeba nevím, středu nebo čtvrtek podle toho, anebo v pátek. V pátek teda vychází více videí než častěji i v sobotu i v neděli. V neděli teda nějak podle toho, podle školy, že jo, protože je plno věcí a to pak třeba nestíhám, nebo prostě nestíhám třeba natočit ještě video, protože je třeba večer třeba mám čas, ale to už se mi pak nechce natočit video, což je docela nepříjemné. Počkej, jak je asentní, jo. A ne, jak se píše, no to je jedno. Jdeme teda dál, já jsem už mohl přeskočit, ale já jsem vám chtěl takhle říct, ještě teda než začne ta hra, tak jsem vám vlastně chtěl oznámit vlastně tu věc, co jsem říkal předtím. A doufám teda, že jste tomu teda pochopili. Pokud jste tomu nepochopili, napište do komentářů. Ale já si myslím, že to všichni chápeme. Takže jdeme na to. A teďka zase nemám ty, to strašně rychle bývá. Tady mám jídlo. Takhle, tady mám nějaký jídlo, což je OK. Ale potřebujeme štít. No, ne štít, ten chestplate. To jsem tak. A dáme tady nějaký jídlo, protože mám, potřebuju trošku jídla. A jdeme rychle doprostřed. Koukám, že oni už tam bojují hned. Oni prostě nemůžou bojovat bez toho. O, což je. OK, oni tady jsou na středě, takže to je docela na nic. Pohodě, opět tady chci pokropit všechny. Můžete mi říct, jak to, že mě dává takový hit?
Ale jo, dal jsem kill, jej. Ale to teda, pokud byste chtěli další War of Tanks, takže to... To si myslím, že to mám úplně na nic. Tak. Asi doděláme ještě tady ty Bad Warsky a ukončíme tohleto video, možná, protože... sami jste viděli, že prostě ty Bad Warsky trvají strašně dlouho. Už je skoro 12... Už je skoro 12... Už je skoro 20 minut video, což já teďka budu dávat zase 12 video. A mi prostě stíhá další a další věci, ale budou i zase 32 podle toho. Teď mě to prostě ta hra natchne. Pokud mě nenatchne, tak budu vycházet málo. O, málo kdy nějaký další díl, nebo díl, série, třeba z Bad Warsu. Já si myslím, že Bad Wars skoro všichni mají rádi, doufám. Oh, nám zničili, což je. Ne. Vážně. Tak jo, tak ještě dáme teda poslední. Tak, dáme teda další. A jdeme teda na to. Green, jo. A tady nikdo není. Bych musel chvilku počkat. Už tady vůbec nikdo není, což je docela na nic. Že by už tady nebyli lidi, že bych musel jít na další server. To ne. Tak chvilku teda počkáme, než... Tady zase nezačne. No nic. Tak já teda jdu na další server a já se tam za chvilku připojím. Přímo. Teď. Takže se na další... serveru, protože jak víte, tak protože tam nebyli vůbec žádný lidi a je tady fajn, chci dělat pořád jenom komentovat a žádný lidi a prostě žádná hra. Takže jsem se připojil do nějaký hry a uvidíme, no, uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že už to za chvilku začne. 6-4. Tady taky nic, koukám, tady úplně to... Nějak se nám nedarí. To je hodně divný. Tak prosím, já si chci ještě zahrát. No nic, tak nějaký problém tady s Bad Wars. Kama. Ne, tak ne. Dobrý už. Takže se ničí nám dřív, určitě. Po případ si zahráme třeba... tam někdo měl nápad i... Egg Wars, což by bylo jako dobrý, no, nebylo by to špatný, to bych taky řekl, že by to nebylo tak špatný. A nevím, prostě najít toho obchodníka dal hned sem. No a nic, no, tak jdeme. Mám nějaké věci, můžu nějaký chestplate, počkej, já se podívám to, kolik mám token. 60 něco. OK, tak to není špatný, ale... Já nám dala tady ty cihly, nebo co to je. Tak, tady toho je. Takže jdeme na to. No a tady mu dám nějaký ty zevebněny. A doufám, že mu to tady teďka půjde. Tak. Tady no. Dáme si ty bloky, blbé. Blbé, vám si ty bloky! Aha, dobře. Tak ty si je nevemeš, tak ne. Ježišmarja. Hej, mě už fakt štou ty lidi, fakt. Pojď sem zmlaď ho. Zmlaď ho. Hej, mě zničí postel, kašlu na to. Teďka to nesmím podělat. What, jak? Jak? Můžeš mi říct jak? Lidi, hej lidi, napište mi, jak mi mohl rychle a efektivně zničit blok. To tam se skáka nebo co? To nemohl hned. No už jdou po nás, takže už to je, jo, aha.
Dobře, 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 dobře. Pane Bobře. Ale tohle je nepříjemné. Proč mi to nefunguje? Mám nějaký asi buglí, nevím. Nevím, pojď, pojď, schoď ho. Hoď ho! Chuja! Chuju! Chuja! Tak ne, ok, no. Saraby. What? Cože? Jak nás může takhle zabít? Dobře, no nic. Jdeme. Hejá! Jdeš to! Pytle! Tak lidi, nedoporučili. Takže to nemáte dělat, jo? No, už nás zničí postel. No nic, tak asi tady to bude docela krátký a docela nás za chvilku zabijou, takže o co, že nás za chvilku zabijou a dopadneme na tom nejhůř. A ještě s mým blbým přehledám to vypadá tak, že dopadneme nejhůř. Já tady vůbec nemám nic, já tady prostě jen tak chodím prostě a tady nic nevidím. Koukám, že ho sejmuli. Ale mě nesejmou. Dobrý. Dělej. Rychle. Rychle a efektivně. Šup. Jdu k nám. Ach jo. Alolo. Čekaj, jak to bylo? Alolo. Jo, vykři... Tak. What? Jo, ale to asi nefunguje, dobře. Ale to asi nějak tak nefunguje, dobře. No. Já stejně na to sám, že? Tak nic. Tak jo. Tady to asi ukončíme. Tak. Tak, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte lajkem, po případě odběrem a já se budu těšit u dalšího videa. Tak jo, tohle bylo teda vše a zase někdy. Pozor!